Čau, tady je Michal, vítám vás u 177. dílu mojí nekonečné série a v tomto dílu se budeme pokračovat tady ve naší základně v lese a jak vidíte, tak od minule je jedna změna a to, že máme minimapu, takže oni mě teďka v neděli pomohli nainstalovat, když jsme hráli. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 25. dubna, teďka je 10:30 odpoledne. Takže momentík. Tak, stopky běží a no teď jsem ještě před natáčením malinko hrál za kamerou a za prvé vynesl jsem většinu věcí z druhého a za druhé teďka, když tam dojdu, tak jsem ještě zvýšil strop o 2 nebo 3 bloky tuším, ale počkej, tady je vlastně chodba, čili to bylo takhle. Takže o 3 bloky, tady o ty 3 bloky jsem zvýšil strop, takže a tady jsem udělal, že takhle, že ta chodba jsem nechtěla prokopávat, tak jsem to udělal, že tady potom na to dám schody a bude to jako takový sestup a tam jsem si naznačil, že bude další chodba. Tak jo, a jinak malinko jsem si to tady rozmýšlel a udělal jsem si takový náčrt, jak tady se vidět takhle krásně hezky, ne? Jinak vypnul jsem si, když se do toho podíváme, tak kde to je? Radar, tak jsem si vypnul hostiles, protože se pojďte, jak bych skoro nic neviděl, že jsem si vypnul hostiles, stejně mi to tady k ničemu. Takže mám akorát zapnutý takhle kejvky, ale hostiles ne. Tam je ta trhlina, no. Říkám, že se takhle nedokáže zobrazit. Když jsem to takhle zbyčil a viděl bych ty kejvky, to je škoda. No to je jedno. No tak jo, čili já teďka udělám malinký střih. A tady ten díl bude celkově asi hodně střihový, ale teďka udělám malinký střih a pustím vám tam fotky toho, jak to tady mám na papíře, jak bych to chtěl, aby to vypadalo. Zároveň si tady ten papír vytáhnu. Jak to tady mám? Jasně, jo, to je takhle, takže takhle, jednička, dvojka, OK. Čili tam mám nějaký náčetek, jak bych chtěl, aby ta základna celkově vypadala. Tak jo, čili dělám ten střih, vykopu tu chodbu. Teď jsem vlastně v té první místnosti, takže no, tam je asi všechno popsat, takže teďka vykopu tu chodbu, která bude mít 10 bloků a no a pravděpodobně asi vykopu i tu další místnost. Tak jo, čili za momentík jsem, no pro vás za momentík, pro mě někde za půl nebo tři čtvrtě hodiny jsem tu, tak jo, čili za chvilku. Tak jo, jenom naskok zpátky, vidíte, že chodbu jsem prokopal, byla to rychlovka, někdy ani ne minuta, ať jsem musel kopat akorát nějaký 4 bloky a rozhodl jsem se, že ta druhá místnost bude stejně velká jako tady, že to znamená 10 na jednu stranu, 10 na druhou stranu a 25 takhle na dílku, takže tam tím směrem to bude, ale nebudu už dělat takový vysoký strop, strop bych udělal, kolik je tady strop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čili tam bych pravděpodobně udělal strop, já nevím kolik. Kolik tam dáme strop? 4 bloky vysoké? Takže bude vlastně stejně vysoké jako tady ta chodba, ne? 1, 2, 3, 4, jasně. No, takže můžeme jít zase na to, čili já to zase vykopu a ozvu se, až to budu mít vykopaný. Tak, čili teď jsem to po něm počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teďka to už je 10. Si jsem takhle hodíme torče, teďka 25 dozadu, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 torč, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. No, není to málo. A teďka takhle. To je počkat, že to je 10, 10 to je 20 a takhle to je kolik. Ta chodba má na šířku kolik bloků. 1, 2, 3, 4, takže 24 bloků. Teďka musím prokopat tam na tu stranu. No, bude to sranda, jinak tady. Chtěl bych teďka tady ten obou takhle odkopat na kameře, ať mám taky něco natočený, no, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, torč, 16,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, tak. Teď se to vykopal z druhé strany, těch 10, a pak bych se měl jenom spojit. Je počáru 10 je jednodušší než počáru 25. Je tam menší pravděpodobnost, že se splete, takže... Jo, a klupáš, já si tam za chvilku odejde, no. Takže když já chci muset ta kamerou... No, tak teda ty minimapy vlastně vidím, co mám prokopat, to se mi líbí. Teďka už v podstatě můžu jít jenom naproti. A vlastně si to radši budu počítat, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já měl by to vidět, ale narazím brzo na kejvku. No víš, to se měl to vždycky narazit i tam na kejvku, no uvidíme. Když na ní narazím, tak prostě na ní narazím, no. Já to bude drsný, to bude drsný. A kdo bych tam jestli také ta minimapa je dobrá, nebo jestli bych ji třeba měl zvětšit, teďka ji mám. A ne, tady to ne. Se na to podíváme. A, je noc. Tak ji mám vlastně tady regular, ale ještě můžu dělat na large takhle, a to už nepřijde, že je zase hodně velký. A small mě přijde, že je zase hodně malý. Takhle se mi to líbí. Ale když tak napište, jak byste to chtěli tu minimapu, klidně ji zvětšit můžu, jako, ale přijde mi, že takhle to vyhovuje. No, patou ne. Tak, měl bych se za chvilku prokopat, ano jsem tu, alebo jsem tam minul, sakra. Tak teďka jsem se přepočítal. Pravděpodobně tady. Když si to porovnám, jsem schválně pro to zvětš, sakra, to bude chvilku trvá, než se to naučím. A když si to zvětším tu minimapu na chvíli, tak je vlastně vidět, že teďka to vlastně koresponduje tam s tím, tam s tou místností, takže... Nebo ne? Jak to tam je? Tam je ten roh koresponduje určitě, ale... Co tam má ten? To mi přijde, že je možná malinko menší. A je co, já to o ten roh prokopu ještě. Vlastně nic nestane. A to se jí zmenším. Tak. No, čili ten obvod bychom měli. Když bychom se trefil, tak bych mohl říct bez problému. A... No. Teďka to střihnu teda. Už máme ten obvod hotový. Říkal jsem, že obvod budu chtít být na kameře, čili... Teď to střihnu a... Pravděpodobně si skočím domů pro... Jinak zapnul jsem si píspu, aby mě tady neotravovaly ty příšery. Ale teda skočím si domů zaprvé opravit krumpáč. To udělám a... No, nejdřív se tady já ještě vyspím a potom teda uvidíme. A vykopu to teda. No, za kamerou tak jo, čili za... Momentík jsem tu. Tak se jenom zkus zpátky, dáme tady ten portál k té základně a... Musím říct, že takhle v tom nedru ta mapa vypadá taky celkem zajímavě. Drsný. Tak tohle se mi vrtě líbí, ale... Hlavně si najdu ten začátek. Ten první portál, počkej, by mohl být teoreticky tady, tady to vypadá, že ten střed, co? Už tady vede jedna cesta, tady taky, čili ten portál vypadá někde tu, nebo tu? Ne, to je jedno, ale... Vypadně musím říct, že to vypadá hodně drsně. Tady to je vlastně, jak jsme tenkrát šli do té dálky v tom timelapsu. Ty krásu, to jsme toho... Akorát je štve teda, že to je takhle ty černý prostory, tak kde to je trošku i výše, to mě trošku vadí, no. No a tam jsme někde končili. No. Jo, to bylo drsný. Ale trošku mě vadí, když takhle skáču, když se třeba pojádá na tu pevnost, jak ta takhle probugovává prostě ten blok jeden, když skáču, no. To mě tady popravdě malinko vadí. No ale... To je jedno. No přesně ze severu na jich to vede ta cesta, to je taky dobrý. Je to takhle krásně vyšlo. No víš, tak teďka už ta vážně se ozvu, až to bude vykopaný, takže za momentík jsem tu. Tak ok, nedalo mi to, no. Musel jsem vám ukázat, jak vypadá moje základna. Krásně. Ale škoda, ty boloký stromy tady. To je vtipný, no. Nebo tady ta cesta k tomu, ty krása. No. Hodně hodin jsem tady na tím strávil, no. A pravděpodobně si se možná i dám ten waypoint, počkejte, jak se to dělá.
viděl waypoints. A to jsem nechtěl. New waypoint, jasně, takže... Domov. Nedru nechci, tamhle chci. Kolor, jakou dáme kolor? Jo, to vypadá dobře. A já chci tady tu. Zapnout, jasně. Jo. No, to jsem asi takhle dal. Pendu nechci, tady. Dan, teďka? Jo, je to tam asi. A že je to tady. Domov. Tak se tady budeme moc podívat, jak to je přesně daleko. Ta základna v lese. Takže uděláme si krumpáč. Jasně, achievementy, protože byl upgrade tvořice, takže jsme achievementy vyresetovali. A tu expenzivu, no běžte do prdele. Jak to mám udělat teďka? Ups. Chceš to zkusím otočit? Taky tu expenziv. A když to zkusím přejmenovat, počkejte. Chceš to zkusím přejmenovat? 39? No, že tu mě potom nic nezůstane, to nechci. Aha, No, tak to bude ještě sranda. Vím, že když to dám do krafťáku, jak se mi to opraví, ale přijde o ty enchanty, což taky nechci, pokud se nepletu. Kaš? Ještě dám takhle do krafťáku. No jasně, jak přijdu o enchanty, sice se mi to opraví, ale přijdu o enchanty, což taky nechci. Do prčic, jak to mám udělat? Hele, je skoro to nic. No nic, já zkusím něco pohledat na vikině a... ozvu se, až něco najdu, takže za momentík. Tak jo. Jsem zpátky a byl jsem ještě u mob trapky a co je krásu, víte kolik to stálo? 98 levelů, já myslel, že mě u té mob trapky jebde. Ale naštěstí to se mi to povedlo opravit, takže... No. Chtěl by to něco, z čeho získám XP, teďka ty hodil, jo, tudy máte. Fuh, ale já už to fakt myslel, že to nedám u té mob trapky, tyjo, to byla taková doba. Fakt, ty krásu, to byste nevěřili. Hodinu jsem tam stál. Možná i víc než hodinu, ty krásu. No to byla fakt doba. No fakt, já jsem myslel, že by tam fakt u té mob trapky jedne, ale naštěstí se mi to teda povedlo a že... máme to opravený, no a... Jo, OK. Takže... já se teda asi ozvu teďka už fakt definitivně, až to budu vykopaný. Tak jo, čili za momentík jsem tu. Tak jo, jsem naskok zpátky, prokopal jsem se do té jeskyně, jsem tady kopal železo, jinak tolikrát už mám vykopáno. A... no, tady jsem se prokopal do té jeskyně, čili... já to tady asi... no, zatím to tady nechám a jdu pokračovat dál, jinak jak jsem takhle, když už jsem tu zapnul na to natáčení, tak to můžu říct, tak jak jsem takhle kopal, tak jsem přemýšlel furt nad tím krumpáčem a napadlo mě, že já vlastně na to mám to, ten enchant, ten mending a napadlo mě ta věc, že vlastně ten funguje jako samostatný opravování toho krumpáče. Čili, že by jsem to udělal tak, že až mě příště bude docházet, což jak jste viděli hodky, tak mě toho čeká ještě hodně, takže jsem si jistý, že ten ještě jednou určitě docházet bude. Že mu to bude hrozit, že se znovu rozbije, čili mě napadlo to, že bych, až to zase takhle nastane, že bych udělal zase ten timelapse, jako byl tenkrát, ten, že bych udělal zase ty souřadnicové resty a tady mimochodem byl nějaký uhlí a tím pádem, že jak vlastně z toho uhlí a vlastně ze všeho, z čeho padají XPčka, že bychom si to díky tomu opravil ten krumpáč a nemusel bychom zase trávit někde více hodinu u mob trapky. Tam mě díka hodně dlouho nikdo dostane. Takže, že takhle prostě jsem v tom díle natočil i ten timelapse, ten by, který by tam nebyl součástí toho videa, ale byl by samostatně a no, schválně napište, co si o tom myslíte, já si myslím, že to není tak blbý nápad, ne? No, truhla se nám zase pomaličku plní, já tady vyhodím tu kost. Nevím, proč tam je. Nechám ji takhle hezky despawnout. Tak jo. No, či teďka to dokopu už ten poslední zbytek a... pravděpodobněji strop a dneska už to nechám, protože dneska už mám kostiček plnou hlavu. Uvidím, jestli vůbec budu kopat strop, jestli nic nechám na někdy třeba na odpoledne.
No, že už to teďka mám plný zuby po té obtrapce, no. To zkuste hodinu mlátit do příšer a čekat tam, jestli zase spawnou nový a pak zase do nich mlátit a zase čekat, no. To zkuste dělat hodinu v kuse. No, mám tak dobrý krumpáč, že ta oprava už... Je to ale tolik stojí, no. Bohužel. Co se dá dělat? No nic, čili zase to střihnu a zase se ozvu po střihu, takže... Zatím. Tak já jsem zpátky, vidíte, celkem dost věcí, krumpáč zase skoro na 3/4, no a mám to teda vykopaný, takže vám to půjdu ukázat, nakonec jsem se teda křečnul a jak vidíte, jak jsem udělal i strop, takže takhle to teda teďka vypadá, tady je teda nahoře ta jeskyně, kterou jsem ukazoval, koukám, že zase bude noc, a jak když se ptáte takhle, jak je vidět na obohu, tak jak se ta minimapa změní, bum, bum, bum. Bum, když jsem to kopal, mě to hrozně ritoval, jak se to furt měnilo. No, ale teda mám to teda vykopaný, takže... Jinak to jsem se koukal, tady ten díl už mám zase 15 minut, mám natočeno, takže... Letím jsem zase dával fotku na Facebook, co jsem to teďka tady kopal za kamerou, tuž mi to bylo nějak... Takhle ten pohled, ale neměl jsem ještě vykopaný strop, takže... No, pro mě na Facebooku, tak se určitě podívejte, odkaz na stránky máte zase, máte už od 2 roky v popisku videa, takže se můžete určitě podívat, tak jo. No. Jinak, to jsme tam měli druhou místnost, takže... No, samozřejmě tady dělí, kolik mě toho ještě zbývá, jaká bude chodba, a pak tam tady bude rozcestí, další dvě místnosti a... Ah, ta chodba potom bude pokračovat, potom další dvě místnosti a pak poslední místnost, takže ještě je to na vykopání čeká víc než dost, plus nepočítám to, že to ještě budu muset celý designovat, takže to bych pravděpodobně zase někdy udělal stream, jak to budu designovat, takže no, to ještě zase na to vydám dostatečně dopředu pozvánku, zase nemusíte bát, že se to propásuje, to zase někde 3-4 dny dopředu dám pozvánku na ten stream, takže prostě nemusíte bát, to ještě ani nevím pořád nikdy to bude. Nejdřív to chci vykopaný, pak to budu designovat, čili počítání to bude ještě jak na cirka 3-4 díly to kopání, pak to bude pozvánka na stream, kde to budu designovat, no. A pak to bude právě budu moc prohlásit za hotový tohleto. Protože samozřejmě to bude hodně kopání, za, hodně makání za kanál, protože všechno to na videu dělat to bude ještě jak na 15 videí minimálně. Když do toho upočítají ten záznam z toho streamu. No nic, a to teda pro dnešek bude všechno, tenhle díl bude tam malinko kratší, ale já už teda na to pro dnešek nemám a... No, pro vás to bylo 20 minut, pro mě to teďka byly tyjo, skoro 2 hodiny, takže... Já se s váma teda pro dnešek kloučím, děkuji vám za shrnutí, ufám, že se vám video líbilo, pokud nám zapomeňte ohodnotit, rád se vašem moc přečtu a... Zase někdy u dalšího dílu. Ahoj!